Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Je mi velkou ctí přivítat vás na druhém dni 32. ročníku Hudeckých dní ve Staré Břeclavi. Velice mě těší pohled do hlediště, které je téměř zcela zaplněné stejně jako balkony. Jsem ráda, že jste si v tento den předvečer adventní, první adventní neděle našli čas, abyste společně s námi oslavili krásu podlužáckých písní. Dnes večer pro vás máme připravených 6 špičkových cymbálových muzik a já vám slibuji, že se vám tento večer bude líbit, protože uslyšíte to nejlepší, co ve svých repertoárech mají. Název té první vznikl podle oblíbeného Veroniku kapely Kde se mě ten Grajcár děl. Cymbálová muzika Grajcár z Dolních Bojanovic vlastně vzniká na půdě zdejší základní umělecké školy v průběhu 90. let. Tehdy se ve školní cymbálovce dal dohromady parta muzikantů, kteří byli a stále jsou dobrými kamarády Pati Tohoši. A protože po absolvování hudebky měli společnou touhu dále hrát a vystupovat, rozhodli se založit muziku vlastní. Pro Grajcár je příznačná šíře a žánrová pestrost repertoáru. Kromě lidových písní získala muzika Big Beatový styl, a to díky již 10leté spolupráci s Petrem Bende a jeho kapelou. Dalo by se říct, že je to první podlužácká heavy metalová cymbálová muzika, což... Což pokázali také na svém CD Cymbalitika. Co o nich můžeme vědět? Zvuk Grajcáru je ve všech nástrojových složkách kompaktní a vyvážený, s výbornou technickou úrovní jednotlivých hráčů, s možností solových výstupů melodických nástrojů. Budete se mi tedy jistě na co těšit. Dovolte mi, jak bývá dobrým zvykem, představit celou cymbalovou muziku, která dnešní večer zahájí. Primášem je Martin Zlomek. Druhé velice hraje Roman Hořák. Violu přijímá Radek Pekařík. Za kontrabasem stojí Ondřej Kaňa. A jako první věc za cymbálem se Petr Zlomek. Doplnil tuto muziku klarinetista Marian Dvořák. Dámy a pánové, já vás ještě jednou všechny srdečně vítám na Hudebních dnech ve Staré Břeclavi. Vítám také ve vašich řadách místostarostu města Břeclavi, pana Zdenka Urbana, čímž také děkujeme městu Břeclavi za podporu této akce a já už nebudu příliš zdržovat, protože máme pro vás prvního dnešního účinkujícího cymbálovou muziku Grajcár z Dolních Bojanovic.